Bezprostřední reakce byla taková, že jsem nemohla přijít, protože já jsem byla původně pozvaná do té londýnské show a to jsem byla zrovna v Los Angeles, tak jsem nemohla přiletět, tak bezprostřední reakce byla, jestli může přijít někdy jindy. Nemá, má někdo tady? No, tak vzhledem k tomu, že je herec a sám nemůže tady přijít na ten gauč do show Jana Krause, tak by mě zajímalo možná, do který show by on chtěl jít a mohl by si třeba vybrat celosvětově. Ani ne. Je to dobrý.